Schváleno, objevilo se na zařízení monitorující hlasování jednotlivých zastupitelů k rozpočtu města na rok 2012. K zajištění vyrovnaného rozpočtu si radnice půjčuje 24 859 000 korun. Úvěr bude splácet do roku 2016. Ten rozpočet, jak zaznělo, probíhal řadou diskuzí, je navržen jako deficitní právě tím úvěrem, který přijímáme na financování čisté řeky Bečvy 2. Je to možný kompromis toho, čeho bylo možno dosáhnout. Příjmy do městského rozpočtu značně ovlivňují tzv. Sdílené daně. Sdílené daně jsou ty, které stát přerozděluje těm jednotlivým obcím podle výše jejich koeficientu a podle procentuálního podílu té dané obce. V loňském roce se nenaplnila ta predikce sdílených daní, tak jak jsme ji předpokládali, i když jsme měli výrazně sníženou výši sdílených daní v našem rozpočtu proti předpokladu a měli jsme výpadek u těch sdílených daní téměř 7 milionů. Oproti minulým létům je letošní rozpočet výrazně seškrkán v oblasti školství, kultury, sportu a sociálních služeb. Nezůstanou ale bez peněz. Zastupitelé odsouhlasili například podporu strategických sportů. 700 tisíc získá oddíl ledního hokeje, 400 tisíc obdrží fotbalisté. Více jak 2 miliony korun jsou určeny na podporu mládežnického sportu a pro oddíly v místních částech. Podpořeny jsou také sociální služby částkou téměř 3,5 milionu korun nebo spolupráce s partnerskými městy. Jaká bude konečná bilance rozpočtu v závěru roku 2012, závisí především na ekonomické situaci státu. Ekonomická situace celkově ve státě, která má samozřejmě dopad na tu obec, je dost komplikovaná a ovlivňuje i to hospodaření té obce jako takové. Rezervou k posílení rozpočtu zůstává záměr prodeje městského majetku, především ztrátových nemovitostí.